14 dní uteklo jako voda. A jsou tady další minutky z radnice, tentokrát s pořadovým číslem 10. Vítám vás u nich. Pojďme se společně podívat, co nás dneska čeká. Okolo nás je advent, adventní čas. Spolu s ním i to tolik očekávané rozvolňování. Je skvělé, že zase můžeme chodit normálně do obchodů a můžeme podporovat obchodníky, živnostníky. Je samozřejmě zapotřebí, aby jsme v rámci té, říkejme, nově nabité svobody nezapomínali na dodržování bezpečnostních opatření, tak, aby jsme se zase nevrátili zpátky tam, kde rozhodně nechceme být. Jsme na nové hospodě. Za mnou je trošičku pod sněhem schované úplně nové dětské hřiště. Už od jara, až to počasí dovolí, tak tady budou skotačit místní děti. V budování podobných hřišť po našem městě budeme pokračovat i v dalším roce. Hasičská zbrojnice na Březových horách právě prochází rekonstrukcí. Hasiči se dočkají nové střechy, ale hlavně vnitřního vybavení. Půdní ve stavby, dvěma pokoji, sociálním zázemím a úplně novým schodištěm. Celá investiční akce vyjde cirka na 2 miliony 300 tisíc korun a je kompletně financovaná z rozpočtu města Příbram. Hasiči, březohorští hasiči si rozhodně nové zázemí zaslouží. Je to velmi aktivní jednotka dobrovolných hasičů a já doufám, že jim to nové zázemí bude dobře sloužit. Možná jste si všimli, že se po městě začínají objevovat takové bílé tabulky. Je to doplňkové uliční značení. Brzy budou tyto tabulky na 30 místech ve městě. Funkci mají velmi jednoduchou. Abychom se dozvěděli, proč se konkrétní místo, ulice jmenuje tak, jak se jmenuje. Jako například Hrabákova, anebo prostor pojmenovaný po Teurerovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. Zastupitelstvo města schválilo strategický dokument, který se jmenuje Plán rozvoje sportu města Příbrami do roku 2030. Jedním z bodů akčního plánu je také požadavek na opravy a renovace plácků nacházejících se na území města. My jsme v loňském roce opravili hřiště na cvičně. Letos proběhla první část opravy hřiště na Rynečku. Na jaře ještě přijdou na hřiště na Rynečku nějaké workoutové prvky. A tento dnes neudržovaný pozemek by se měl proměnit v krásné vícoučelové hřiště. Dnes bych chtěla ještě poděkovat všem, kteří se již vrátili do škol, do prezenční výuky a za to, jak zvládli tu distanční, tu dálkovou. Chtěla bych poděkovat dětem, pedagogům, ředitelům škol a v neposlední řadě také rodičům. Zvládli jste to všichni na výbornou. Do Vánoc zbývá už jen několik málo dní. Měl bych pro vás pár tipů, jak si ten zbývající čas zkrátit a jak třeba ho dětem zpříjemnit. Ve spolupráci s Ježíškem jsme tady na náměstí 17. listopadu namontovali červenou schránku na dopisy, kam děti můžou dávat dopisy Ježíškovi. Ježíšek toho má opravdu hodně a je možná pro něj těžké na všechny ty dopisy odpovědět, ale tomu umíme pomoci. Na webových stránkách našeho města jsme dali takovou odpověď od Ježíška. Je zvlášť pro kluky a zvlášť pro holky, takže rodiče si můžou tu odpověď od Ježíška odtamtud stáhnout a děti z toho budou mít určitě radost. Čekají nás do Vánoc ještě dvě adventní zastavení. Na Bronzovou neděli to bude koncert Ivy Bitové, který opět budeme vysílat online. Na Zlatou neděli opět v ulicích budeme potkávat Love Song Orchestra a i písničkáře Pokáče. Zajímavou aktivitou by mohlo být i vánoční putování. Na 10 výlepových plochách po celém našem městě jsou informace o vánočních zvycích a tradicích. Ať už jsou, anebo nejsou spojeny s naším městem. 10. minutky
se chýlí ke svému závěru. Milí Příbramané, chtěl bych vám popřát, ať ten zbytek času do Vánoc strávíte v klidu, v pohodě, zbytečně nic nepřehánějte a mějte se dobře. Autobusové nádraží v Příbrami bylo rekonstruováno před 10 lety. Pojďme si tuto rekonstrukci připomenout a také si pojďme ukázat, co se od té doby změnilo. Už více jak 10 let slouží občanům autobusové nádraží v Příbrami. Málo kdo si už vzpomene, jak nevzhledně vypadalo před 12 lety a samotnou rekonstrukcí. Zejména zdevastované zázemí, do kterého se odvážely jen ty nejodvážnější. Naštěstí už je to minulostí. Rekonstrukce autobusového nádraží v Příbrami začala v prosinci roku 2008. O samotné rekonstrukci se ve městě mluvilo už od roku 2006, ale až za 2 roky později se podařilo uspět s projektem v dotačním řízení a začalo se stavět. Nejdříve se začalo pracovat na horní části autobusového nádraží a budově terminálu. Potom se teprve přešlo na spodní část. Tak ta rekonstrukce probíhá od 1.12. loňského roku. Samozřejmě musel se začít demolicí z původního objektu, kde stál ten bufet, kde byly záchodky, kde byla odbavovací místnost a tak dále. Víte, že to bylo v neutěšeném stavu a bylo to předmětem oprávněné kritiky všech občanů města Příbrami, ale i těch, kteří využívají dopravu jako takovou, čili návštěvníků města Příbram. Ta demolice je v tuto chvíli provedena. Provedla se i demolice asfaltových povrchů na horním autobusovém nádraží a to dolní autobusové nádraží v tuto chvíli musí být využíváno k dopravní obslužnosti autobusu, čili je to trochu komplikace. V této chvíli probíhá betonování patek sloupů, probíhá úprava povrchů, máme už připravenou montovanou halu, která pak bude dozdívána zde na horním nádraží a myslím si, že ty práce zatím probíhají podle harmonogramu, přestože nám zatím to počasí moc nepřeje. Rekonstrukce tehdy vyšla na více jak 63 milionů a bez dotace by si město nemohlo dovolit. Tato stavba by byla pro Příbram nesmírně nákladná. Tato stavba vyjde zhruba na 63 milionů korun na 92,5%. Jsme dostali z Evropské unie. Naše náklady jsou tady zhruba 6 milionů korun. My bychom si tuto stavbu nemohli dovolit bez toho, aby jsme dostali peníze mimo. Takže já bych chtěl poděkovat těm, kteří nám pomáhali vůbec se sháněním peněz a uvidíme, ta výstavba sami vidíme, že se chýlí ke konci a vznikne nám tady v Příbrami, ve Staré Příbrami zase jedna hezká dominanta vedle obory, vedle naší pěší zóny a pokud se nám podaří sehnat ještě peníze na Příbramský potok, na Březnickou silnici, tak si myslím, že tady v této části města zase jsme udělali něco pěkného, něco dobrého. Slavnostní zahájení provozu autobusového nádraží v Příbrami pak proběhlo v dubnu roku 2010 za účasti vzácných hostů. Pondělí 19. dubna bylo slavnostně otevřeno pro veřejnost autobusové nádraží ve městě Příbrami. Samozřejmě ten projekt se měnil a všechno má svůj vývoj. Já bych chtěl říct, že celkově, pokud se podíváme na Příbram, tady Příbram 1, na Starou Příbram, tak se udělala pěší zóna, udělalo se tady nové autobusové nádraží a určitě je to dobře. Máme tady služebnu městské policie, kterou bude využívat i policie České republiky a podle statistiky už tady jdeme s kriminalitou Příbrami dolů. A to jsou všechny takové ty kamínky do té mozaiky toho hezkého města, které se nám tady postupně s pomocí Středočeského kraje, evropských fondů, státního fondu životního prostředí daří tady stavět tu mozaiku a já bych chtěl poděkovat všem, tady panu hejtmanovi a všem, kteří nám pomohli. Jsem v podstatě velice rád, že i následující radnice, která přišla po mně, ten projekt dokončila. Ten projekt je moderní, je to standardní řešení dopravy na regionálních autobusových nádražích. Turisté, občané města v té centrální hale mají prostor a zázemí vlastně v té kultuře podobné jako na letišti.
dešťích s automatickými otvíracími dveřmi může ono většinou autobusu nastoupit suchou nohou za deště, takže jsem s tím nadmíru spokojený, pouze se obávám toho, aby tady nepůsobili ve větší míře vandalové, nicméně i na toto radnice myslela, udělala tady služebnu a dobrý kamerový systém, takže i to parkování pro lidi je bezpečné pod dozorem, takže já z toho mám radost a jsem spokojený. Já hlavně Příbram si zasloužila po dlouhé době konečně mít po 60 letech důstojné autobusové nádraží. V roce 2011 bylo autobusové nádraží vyhodnoceno Českou komorou architektů jako jeden z nejlepších projektů roku 2010. Grand Prix architektů, což je národní cena za architekturu, je soutěžní přehlídka architektonických prací dokončených vždy v uplynulém roce, pořádaná obcí architektů a Českou komorou architektů. A právě v této soutěži získalo autobusové nádraží v Příbrami čestné uznání v kategorii N1 v roce 2011. Nádraží už slouží Příbramákům 10 let a tak nás zajímalo, co se od té doby změnilo a jak někteří Příbramáci s odstupem času hodnotí tuto rekonstrukci. Za těch 10 let mnoho změn na autobusovém nádraží neproběhlo, a když, tak ne vždy k lepšímu. Stánky fotbalovací hale v současné době zejí prázdnotou. Informační středisko a služebna městské policie už tu také několik let nejsou. Co přibylo, jsou zamykací boxy na kola a nové turistické ukazatele. A jak změnu s odstupem času hodnotí novinář Radek Ctibor? Tak je škoda, že se úplně nepodařilo využít ten potenciál, o kterém se tady mluvilo před těma 10 lety. Chybí tu stánky, nebo teda stánky tu jsou, ale jsou prázdné, nikdo v nich neprovozuje to občerstvení. Chybí tu i to informační středisko, které si myslím, že by se sem hodilo, protože vlastně je tady blízko i vlakové nádraží, furt se mluví o turistickém rozvoji města, o blízkosti Brd, tak si myslím, že právě tady by to infocentrum mělo být, bohužel není. Myslím si, že jakoby je tady prostě toho málo pro ty cestující, kteří tady čekají. Takže sice ano, můžou se vevnitř ohřát, můžou si sednout, ale de facto můžou si koupit pouze kávu nebo nějakou limonádu v automatu, ale nemůžou si koupit žádné noviny, žádnou svačinu a tak dále. Takže to si myslím, že tady chybí a že to je škoda, že ta budova, která tady vyrostla a má potenciál prostě uvést lidi do města Příbram, být takovou vstupní branou, tak za těch 10 let bohužel to očekávání nenaplnila. A jak hodnotíte autobusové nádraží v Příbrami vy? Napište nám to do komentářů. Z Příbrami Martin Poulíček. Dobrý den, vážení diváci. Dnes k nám do studia přišla Kristýna Hovorková, se kterou si budeme povídat o programu Fit Senior a jejich aktivitách. Nejdříve pojďme tento spolek krátce představit. Spolek Fit Senior funguje v Příbrami vlastně 9. rokem a přesně naší hlavní činností jsou volnočasové aktivity pro seniory, aktivizační činnosti, které teďko teda nemůžeme dělat, protože samozřejmě většina těch aktivit je závislá na setkávání. My jsme se na tu druhou vlnu už trošku připravovali přes léto, takže jsme vymysleli nebo překlopili jsme část těch aktivit do onlineu. Jedna z těch stěžejních aktivit, které Fit Senior dělá, tak jsou pohybové aktivity, zdravotní cvičení, vše možných intenzit a vše možného rozsahu. A vlastně teď to funguje tak, že vlastně cvičíme se seniory online přes aplikaci Teams. Přivedli jsme je k počítačům a naučili jsme je ovládat tyhle ty technologie k tomu, aby jim byly prospěšné a vlastně každý den se s nimi setkáváme přes ty online aplikace. Jak bylo těžké technicky zabezpečit online cvičení pro seniory? Tam nejen, že se teda bavíme o technice, bavíme se i o tom, že většina těch aplikací je třeba v angličtině. Je tam vícero překážek, takže jsme si je zkusili nejdřív všechny vyhodnotit a obrátili jsme se na našeho dobrovolníka, který nám pomáhá s počítačovými technologiemi. Vyhodnotili jsme teda aplikaci Teams jako nejvhodnější, protože jednak je v češtině, není potřeba se tam nikde registrovat. Je vlastně, ta cesta se nám zdala nejjednodušší pro ty seniory. A
Potom jsme ty seniory tak jakoby rozdělili, řekněme, do třech skupin, nebo tak nějak povědomě si rozdělují do třech skupin, kdy ta jedna skupina určitě ty technologie má v malíku, nebyl pro ně problém, prostě dostane e-mail, má tam odkaz, klikne si, stáhne si, připojí se. Ta druhá skupina s tím potřebovala trošku pomoc nebo trošku popostrčit. Tam jsme teda trošku s nimi pracovali, s těmi seniory, osobní konzultace, nebo jsme jim to třeba pomohli nastavit. Kontaktovali jsme se s jejich rodinou, aby třeba i malinko k tomu trošku popošoupli. Tam se nám to povedlo. A pak teda máme seniory, tam se jedná řádově opravdu o desítky nebo jednotky, kdy si vůbec nejsou s technikou jakoukoliv blízcí. A tam nám hodně pomohl dar od nadace Konta Bariéry, která nám darovala tablety s připojením k internetu, kdy teda my jsme pomocí zase dobrovolníků a ajťáků těm lidem tam nastavili vše potřebné. Ty tablety jsme jim půjčili, naučili jsme s tím pracovat. Tam potom jsme teda zjistili, že ještě máme některé, kteří vůbec ani jako jednoduchý malinko, takže ty připojujeme přes vzdálený přístup. Jo, normálně ráno je připojíme od nás z klubovny před tou hodinou a vlastně i ty. A tam se vlastně jedná opravdu o ty nejpotřebnější, kteří jsou fakt doma sami, nemají tady rodinu. A tak jsem ráda, že jsme i jako tyhle ty mohli zacílit, že jsme tam vlastně zapojili de facto všechny, skoro všechny. K jaké aktivitě nejčastěji online využíváte? Teď vlastně my jsme se dostali do fáze, kdy opravdu každý den je nějaká aktivita. Když třeba vezmu ku příkladu tento týden, tak máme dvakrát cvičení na židli, dvakrát cvičení na karimatce, které vnímáme jako malinko obtížnější, protože jsou tam různé změny poloh. Vedou to vlastně v průběhu toho týdne 4 lektoři různí, jsou to lidi, s kterými se ti seniori znají, takže je to pro ně jako přínosný, že teda potkávají je, byť tou online cestou, ty svoje lektory. A pak jsme tam překlopili i posilovnu, kdy vlastně máme ve spolupráci s RS Fitness děláme posilovnu pro pány, dámy. Takové ty aktivnější, ale samozřejmě všechno je to uspůsobený, tak teďko vlastně lektor chodí k nám do klubovny a vlastně vysíláme online lekce i bez teda pomůcek, ale přizpůsobili jsme tomu i tu posilovnu, takže máme takovýhle záběr, kdy vlastně si troufnu říct, že pokrýváme od těch úplně nejméně aktivních po ty hodně aktivní. A třeba tento týden máme i přednášku s psycholožkou přes tuto aplikaci, tu budeme mít ve čtvrtek. Začalo se pomalu s uvolňováním opatření. Promítne se to nějak do vaší činnosti? No, vlastně ty podmínky, tak jak jsou nastavené teďko, tak máme 10 lidí v rouškách v tělocvičně, což zatím pro nás asi je neakceptovatelné, protože přece jenom seniori s tím dýcháním, není to úplně optimální, nejsme přesvědčeni o tom, že by to byla cesta, takže zatím naše vnitřní rozhodnutí je takové, že do konce roku určitě setrváváme online v tom rozsahu, v jakém teďko, to znamená opravdu 5x týdně cvičení, vyberte si, jaký potřebujete, kdy potřebujete. Začneme od pondělka asi s hulkama, naše oblíbená činnost Nordic Walking, kdy teda se jezdí do přírody, takže tam to nevnímám jako úplně nějakou kritickou činnost, navíc ty lidi, tam je jako velká přátelská komunita, to si myslím, že je pro ně velice, velice důležité. A není to uzavřená místnost, takže věřím tomu, že to není zas až tak nebezpečné. Jinak ostatní aktivity, pěvecký sbor, fotbal, vnitřní chodící fotbal, já nevím, nějaké školení, přednášky, tak to zatím necháváme. A já si teda i do budoucna dovedu představit, že až celá korona zmizí, takže necháme do určité míry ten online zachovaný, protože se nám to osvědčilo. Seniori jsou skupina, která nikdy nemůžou vyjít ven, protože třeba mají nějaký drobný zdravotní problém, už je pro ně těžký se dopravit do tělocvičny, nebo třeba zrovna v ten den jsou objednaní k lékaři a ten online jim dává trošku větší svobodu v tom, nebo pohodlí možná v tom, že dokážou se hýbat,
aktivně být prostě prospěšný svému tělu a zároveň nemusí překonávat nějaký nástrahy typu náledí a tak dále. Takže dovedu si představit, že do budoucna necháme nějaký online i v stálém programu. Pokud by se chtěl nějaký senior k vám přidat, jak to má udělat? My jsme otevření komukoliv, ty lekce jsou bezplatné. Jediné, co najdete si naše webové stránky www.fitsenior.pribram.cz, všechno dohromady, kde najdete určitě nějakou kolonku, kontaktujte nás, pošlete nám e-mail, napište, že máte zájem a my vám budeme pravidelně posílat týdenní plán s přihlašovacími odkazy. A srdečně všechny zveme. To říká Kristýna Hovorková ze spolku Fit Senior. Z příbramského studia Martin Poulíček. Pátek 27. listopadu odpoledne byla na rodném domě spisovatele, novináře a hlavně příbramského rodáka Jana Drdy odhalena pamětní deska. Oslavy se vzhledem k situaci konaly v poněkud komornějším stylu. Od jara letošního roku je na rodném domě Jana Drdy v nynější Žižkově ulici 254 umístěna pamětní deska připomínající tohoto významného příbramského autora. Její slavnostní odhalení bylo několikrát naplánováno a několikrát s ohledem na aktuální situaci posunuto. Nakonec se konalo v pátek 27. listopadu za přítomnosti jen několika účastníků. Odhalení pamětní desky se ujal starosta města Jan Konvalinka a syn Jana Drdy Petr. Jan Drda patří k Příbrami, k městečku na dlani. Je tedy více než vhodné, aby tady svoji pamětní desku měl a obzvláště v roce, kdy si připomínáme výročí, 105. výročí jeho narození, jsem moc rád, že jsme k tomu odhalení mohli přistoupit, byť tedy za nějakých omezení a za nějakých regulí, nicméně i tak ten akt samotný proběhl důstojně a myslím si, že město Příbram je právem hrdo na tohoto známého českého spisovatele. Po odhalení desky syn Jana Drdy přítomným účastníkům ukázal i některé unikátní fotografie z rodinného alba a z odhalení pamětní desky byl velice potěšen. Způsobilo mi to moc velikou radost, i když ty pocity mám trošku smíšené, protože právě zítra je otcův úmrtní den, 50 let, půl století od jeho smrti a já jsem se do dneska s tím nevyrovnal, s tou skutečností. Ale jsem moc rád, že se to podařilo odhalit a chtěl jsem jenom všechny ujistit, že můj tatínek měl velmi rád Příbram a cítil se tady vždycky doma. A vlastně všechno to nejpodstatnější, co existuje z jeho literární práce, z jeho literárního díla se vlastně odbývá na Příbramsku, nebo je Příbramskem, nebo dokonce přímo Příbramí inspirováno. Počínaje prvním slavným románem Městečkem na dlani a konče těma knížkama, které se mi podařilo dát po smrti tatínkově dohromady a které vyšly před několika lety samostatně, ať už to byly fejetony nebo soudničky, no a doufám, že se k tomu ještě vrátím. Pamětní deska spisovateli a novináři Janu Drdovi je dalším počinem k připomínce významných osobností našeho města. Pokud půjdete na procházku, určitě se na ní přijďte podívat. Rodný dům Jana Drdy najdete v Žižkově ulici po pravé straně, kousek pod areálem SK Spartaku. Z Příbrami Radek Cibor. Ve čtvrtek 3. prosince jste nemohli přehlédnout krásný stánek příbramského dobrovolnického centra ADRA s vánočními dekoracemi poblíž autobusového nádraží v Příbrami. Jednalo se o vánoční sbírku pro potřebné. Za svůj finanční příspěvek jste si mohli vybrat z celé řady dárků s vánoční tématikou. Naše dobrovolnické centrum organizuje finanční sbírku jako charitativní a protože chceme udělat radost
dárcům případným, tak jsme vyrobili spoustu věnců, svícínků, vánočních ozdůbek a podobně. Protože všichni naši dobrovolníci pracují zdarma, tak nějakým způsobem potřebujeme získat finanční obnos na provoz našeho dobrovolnického centra. Protože přestože je koronavirus, tak stále pečujeme o své seniory, které jsme poznali už v první fázi nouzového stavu. Přidali se k nim teď v té druhé fázi další seniori. Rozvážíme nákupy, rozvážíme léky, případně i přes potravinovou banku rozvážíme i potraviny potřebným. Naši dobrovolníci se na dálku věnují i dětem, které pořád doučujeme. Píšeme si dopisy se seniory, které nemůžeme teď v současné době navštívit, třeba z majáku, ze Sanka nebo handicapované z Nalžovického zámečku. Takže naše Adra pořád funguje. Řekla bych, že v poslední době funguje nejenom na 100%, ale daleko víc. Nicméně je potřeba nějaké finanční příspěvky. Dobrovolnické centrum Adra ještě plánuje tuto vánoční sbírku ve stánku s dekoracemi zopakovat, a to v úterý 8. prosince a ve čtvrtek 10. prosince v časech od 13 do 16 hodin. Tak neváhejte a v těchto dnech přijďte Dobrovolnické centrum Adra finančně podpořit. Je to na dobrou věc. Nej.cz si užijete. Třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.